kam to utíkáš? Kamera? Ty chceš jít zase točit nějaké návody, že? Ano. Tak pojďme na to. Dneska, sedni, si ukážeme takové vlastně jakoby pac. No, on celé, ne? Packu a ťapku, když jako dává obě dvě packy. A ještě to je vylepšené. My vám to ukážeme. Počkej. Okay. Výborně, sedni. A vlastně musí umět pac a ťap. Výborně. To my umíme. To byl šikulka. Takže vám to ukážu teď, jak to vypadá, a pak vám ukážu návod. Packa, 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 ťapka, packa, packa, ťapka, výborně, packa, ťapka. Že on vlastně dává packu na koleno. Já jsem ho to učila tak, že jsem se ho vzala dolů, pod dolů. To bylo jenom pro intro. Sedni. A učila jsem mu, že mi to má dávat jakoby na botu. Takže packu, ťapku, packu, ťapku. Výborně. To bylo ono. Pak jsem si ho vzala sem nahoru. Pojď hop, pojď hop, pojď hop. No můžeš tam, ano, pojď hop. Tak, výborně. Nevidí. Tak, sedni, sedni. Tak. Klekla jsem si k němu. A říkala, packu, výborně, ťapku. Výborně. Packu, packu. Jízi trdla moje. Packu. Ne, packu. Ano, ťapku. A vlastně mi to pokládal na tu ruku. Packu, packu a ťapku. Pak jsem dávala ruku pryč. Packu, packu, tady, ano, ťapku. Co ty to děláš? Packu, dolu, ťapku. Tady, ťapku, ne, ťapku chci. Ťapku, ťapku, dobře, položí tam. Ťapku mi teď. A položí. Výborně. On to nechápe. A vlastně, jako měl to pat ťap, tak jsem si ho dala vlastně nahoru. Vzala jsem si ho blíž k okraji, pak ke mně. Řekla jsem sedni. A vlastně jsem mu říkala pac, ťap, pac, pac, ťap, pac, pac, ťap. A vlastně takhle jsem ho to naučila. Je možné, že se to nenaučíte takhle. Každý pes má jiný myšlení, každý pes má jinou hlavu, každý pes prostě jiné plemeno, jiný přístup k tomu cvičení. Prostě, i kdyby to byla stejná rasa jako bombas, můžete mít úplně jiný přístup k cvičení. Takže tak, pokud prostě jednoduše vám to nepůjde, tak mi napište na, Instagram mr.bombastic_healthie. A tam nás můžete sledovat a napište mi, když tak, jaký je váš problém, a když tak se nějak s vámi spojím, prostě jakoby, že vám poradím, moc ráda. A to by bylo asi pro dnešní video vše. Těším se, až vlastně jakoby za chvilku půjdeme točit další návod. Viď, počknete, tak, jú. A jsme rádi, že vlastně lehní, že jste se podíval na toto videjko, je takové kratší, ale prostě nevím, co k tomu dodat. Takže se mějte krásně, užívejte, že za chvilku bude víkend a buďte zdraví. Tak se mějte krásně, ahoj!